Prdeli, vole. Svítí hlava, hej. Tady modré tečka. Tady tě mám zastřelit. Sniper tě zaměřil. Já jsem to někde četl, ty nevím, co tam je. Co to je za brýle? Dej to sem, ukaž to. Už mi je. Tam má to, nahle ty babi se promíte. Tam bude lepší vidění. Už mi to, ne? Teď si zvědavá, že? Pojď mi je. Na co? Chci se podívat, co to jsou za brýle, ne? Vypadáš jak Stevie Wonder, vole, ten byl slepý. No a co jako? Je to zaplené, nebo jsi to vypnul? Tady je vypnout. Hej! Svítí to, ne? Co to zase za pičovinu vymyslel? Co to má jako dělat? Šlehne to se mnou o zem, nebo co? Kdy mi vybuchnou oči, nebo vylezou z luku, nebo co? Vypadáš jako kot v tom. Vůbec ti nesedí. Vypadám jako kot? To značí, jako, jak vypadám i bez brýlí. A mi to nesvítí jako. Bude. Proč by to mělo svítit? Ta modrá, ta oblikava. Tady je kamera. No, jsem tam viděl, že tam je natáčení. Tady je kamera. Jsem viděl, že tam je na těch dvou, že tam je natáčení. A i to fotí. Ale kecáš. Nahoru si to nebude líbit, tak si to Nehybej se.